Hare Krishna. Hare Krishna. I'm very happy to be with you today. Jsem velice rád, že jsem tady s vámi dneska. Today we'll discuss first an interesting story of Sharmishta and Devayani. Dneska budeme hovořit o velice zajímavém příběhu o Surmiště a Devayani. Sharmishta was a daughter of a king, Vrishaparva, and Devayani was a daughter of Shukracharya, of the priest of the demons. Devayani, ona je dcerou Shukracháry, který je knězem démonů, a Surmišta je dcerou krále Vrishaparva. Vrishaparvy. Yes. But they were friends. Ale oni byli přítelkyně. And one day, they, and along with thousands of other friends, they took bath in a celestial lake. A jednoho dne se spolu s tisíci dalšími přítelkyněmi koupali v nebeském jezírku. And it happened that Lord Shiva, along with Parvati, came by. A stalo se, že najednou pán Shiva se svojí chotí Parvati tak projížděli kolem. And since the girls were naked when they were taking bath, they were very ashamed, and they tried to put their clothes very quickly on. A protože všechny ty dívky si koupaly nahé, tak se začaly velice stydět a velice rychle si začaly oblékat své šaty. And in this quickness, Sharmishta, by mistake, took the dress of Devayani. A v tom spěchu Sarmišta tak s omylem vzala oblečení Devayani. And Devayani became greatly angry. A Devayani se velice rozněvala. And she was very harsh to Sharmishta and said, you are like, and your whole family, like dogs who snatch the offering meant for gods. Začala Sarmišta Devayani, jak? No, Devayani to Sharmishta, because Sharmishta took her dress. Že Devayani začala velice přísnými, krutými slovy říkat té Surmiště, že ty a celá tvoje rodina jste jako psi, kteří teďkom ukradli obětinu, která byla určena pro offering Bohu. Yes. And because she considered herself a Brahmana girl, protože ona se považovala za brahmanku. and Sharmishta was a Kshatriya girl. A Sarmišta byla kshatriya. And since she was a Kshatriya, she was also very hot-tempered. Jakož měla povahu kshatrijskou, tak byla taková vznětlivé povahy. And she said to Devayani, you and your family are like beggars at our door, waiting for some leftovers. Se na oplátku řekla Devayani, ty a všichni ostatní jste jako žebráci, kteří teďkom čekají u dveří, aby jsme jim přinesli nějakou almužnu. And she was so angry at Devayani that she threw her in the well, and she didn't give her back her clothes, so she threw her naked in a well. Well means from. Okay. Že ona se tak rozněvala na tu Devayani, že ji shodila do studny a nedala jí prostě to oblečení, nevrátila. And so Devayani was down in the deep dark well, waiting for her destiny. A Devayani tam prostě je dole ve tmě, v té studně tmavý a čeká na svůj osud. It happened that came King
Yayati by. And he saw her in the well, and since she was naked, he gave her his upper dress and took her out of the well by the hand. Stalo se, že projížděl zrovna kolem král Yayati, který uviděl Devayani v té studni nahou, taky dal kus svého šatu, aby se mohla obléct, a vytáhli z té studny. Yes, and and he was very gentle and considerate. A byl k ní velice laskavý. And Devayani immediately fell in love with him. A Devayani se okamžitě do něho zamilovala. And she said that destiny brought us together. A řekla, osud nás spojil. Yes, no man brought us together, but destiny. Žádný člověk nás nespojil dohromady, ale osud nás spojil. Yes, so since you took me by the hand, so you're my husband and I'm your wife. A protože jsi mě vytáhl za ruku, tak teď jsi můj manžel a já jsem tvoje manželka. Yes, and Yayati didn't protest, but because she was a daughter of a Brahmana and he was a Kshatriya, that kind of marriage is not proper. A Yayati neprotestoval, ale jelikož ona byla dcerou Brahmany a Yayati byl Kshatriya, tak takovýhle svazek není povolen. Yes, so, but Sharmishta explained that she was cursed by the disciple of Shukracharya, of her father, that she will never marry a Brahmana. So God bring Yayati by, and so she says that he's perfect husband for her. Takže Sharmishta ale vysvětlila, že Devayani vysvětlila, že byla prokleta jedním z žáků Shukracháry, že se nikdy neprovdá za kšatriu, za brahmanu, sorry. A proto teď, když tam projížděl ten Yayati, tak to byl vhodný manžel. Yes, and also Shukracharya gave his blessing, so they married. But Devayani wanted to revenge to Sharmishta. Že Shukracharya dal požehnání tady v té svatbě, ale Devayani si chtěla pomstit Sharmishtu. And she demanded that Sharmishta should be given to her as a maidservant, and and also she wanted to be sure that Yayati would never marry Sharmishta. A vyžadovala, aby Sharmishta se stala služebnou a taky, aby Yayati slíbil, že si ji nikdy nevezme za manželku. But it so happened that Sharmishta was also a very nice girl. Ale co se stalo, tak Sharmishta, ona byla taky velice krásná dívka. And Yayati had children also with Sharmishta. A Yayati splodil se Sharmishtou taky děti. And that was not part of the deal. No, ale s tím se nepočítalo. And Devayani was extremely angry when she found out. A Devayani se velice rozhněvala, když to zjistila. And she said to her father that Yayati broke the deal. A řekla svému otci, že Yayati porušil tu dohodu. And then Shukracharya was very angry at Yayati and took away his youthfulness. A Shukracharya se na Yayatiho velice rozhněval a odebral mu jeho mladiství. But in his anger, he didn't realize at the beginning that this was also curse for his own daughter. Ale během tady tohohle prokletí tak si vlastně neuvědomil, že to bude taky prokletí pro jeho dceru. Yes, because what can his daughter do with an old man?
protože co ta jeho dcera říká, si počne s tím starcem. Yes, no girl wants to be married to an old man. Žádná dívka se nechce provdat za nějakého starce. Yes, so then Shukracharya said that, of course, if I gave this curse, I cannot take this curse back, but I can give you one blessing. Shukracharya vysvětlil, tak jednou jsem tu kletbu vyslovil, takže se to nedá vzít zpátky, ale mohu dát jedno požehnání. Yes, if you exchange your old age with someone's youthfulness, then you can be young again. Pokud vyměníš to svoje stáří za mládí někoho jiného, tak můžeš se stát znova mladým. And he asked different sons if they would be ready to exchange their youthfulness for his old age. A Jayaty, on se začal ptát svých synů, jestli některý z nich by tohle neudělal. Vyměnil to jeho stáří za to jejich mládí. And only the youngest Puru accepted and exchanged his youthfulness with old father. A jediný nejmladší syn jeho Puru tak souhlasil s tím, že to udělá. And Yayati went around and tried to enjoy his senses to the utmost. A Jayaty poté začal putovat a užívat si svých smyslů v největší míře. Yes, for thousands and thousands of years. Po dobu tisíce a tisíce let. Yes, but he realized, doesn't matter how much do I enjoy, I'm never satisfied really. No ale přišel k té realizaci, že bez ohledu na to, jak si užívám, tak pořád nejsem spokojen. And finally, when he was completely frustrated by his endless enjoyment, he came back to Puru and exchanged his old age back. A poté, když došel tady k té frustraci, tak přišel zpátky za svým synem Puruem a zpátky si to vyměnil. Vzal si to stáří. Yes, and he took sannyas. Přijal sannyas. So, it's a very important teaching in this story. Takže v tomto příběhu je velké ponaučení. Lord Krishna says in 5th chapter of Bhagavata-dharma, Bhoktaram yagatapasam sarvalokamahisharam suhridam sarvabhutanam gyatvam shantim richati. That one can be peaceful only if he knows a secret. Pán Krišna říká v 5. kapitole Bhagavad-gíty tento verš, ve kterém je řečeno, že ten, kdo chce být v klidu, tak musí znát jedno tajemství. Yes, that I'm the enjoyer, Bhoktaram yagatapasam, of all sacrifices and austerities. Že já, Krišna, jsem příjemce veškerých obětí a odříkání. And we all do some sacrifices and austerities all the time, actually. No, příjemcem a poživatelem těch obětí a odříkání. A my jsme v situaci, kdy pořád děláme nějakou oběť nebo nějaké odříkání. Yes. For example, we have sacrificed time to come here, to devote ourselves to Krishna Katha. Například jsme obětovali teď nějaký čas k tomu, aby jsme přišli sem a naslouchali Krishna Katha. Yes. We could do something else. Mohli jsme dělat v tuhle dobu něco jiného. And then we would sacrifice time to do that something else. A tím bychom obětovali ten svůj čas pro něco jiného. Yes. And we all also perform some kind of austerities all the time also. A taky neustále provádíme nějaký druh odříkání. For example, it's not comfortable to sit on the floor. Například není moc pohodlné sedět takhle na zemi. So
it's some austerity, isn't it? Je to odříkavé, ne? So, but we should know that every kind of austerity and every kind of sacrifice we do, only Krishna is the enjoyer. Ale měli bychom vědět, že jakékoliv odříkání nebo oběť vykonáváme, tak pouze Kršna je ten, kdo je příjemce a poživatel toho. Yes, and not that he's just the enjoyer, he's the proprietor of everything. A nejenom, že Kršna si toho užívá, ale jemu taky všechno patří. Sarva loka maheshwaram, I'm the great proprietor of everything. Kršna říká, já jsem velký vlastník všeho. Yes, but he's not the proprietor of just the world outside. Ale Kršnovi nepatří jenom ten vnější svět. He's proprietor also of our body. Kršnovi patří taky tohle tělo. And he's proprietor of our mind. A taky je vlastníkem naší mysli. And he's proprietor of our desires. A taky je vlastníkem našich tužeb. And yes, and our thoughts. A našich myšlenek. And Krishna explains in 9th chapter of Bhagavad-gita. A v 9. kapitole Bhagavad-gity Kršna vysvětluje. Aham hi sarva yagyanam bhoktacha prabhu evacha. Natu mama bijananti tatvanatyasyavantiti. That I'm the only enjoyer of all these different sacrifices. And those who don't know this, they fall down. A říká, že já jsem jediným poživatelem všech těchto různých obětí a ti, kdo to nevědí, tak poklesnou. Yes, so he doesn't remain on the same platform, but he falls down. Takový člověk nezůstane na stejné úrovni, ale poklesne. Yes, so we should understand what is our best interest. Měli bychom pochopit, co je náš nejlepší záměr. Because we all want to be happy, actually. Protože chceme být všichni šťastní. Yes, this is our nature, to be happy. To je naše povaha, být šťastný. Yes, anandamayo vyasat, by our nature, we are pleasure seeking, or we cannot live without pleasure, actually. Nedokážeme žít bez radosti, pořád naší přirozeností ji vyhledáváme. Yes, and but people are afraid of God many times. Lidé se hodněkrát bojí Boha. Yes, and if they hear, I'm the enjoyer, I'm the proprietor. A pokud slyší tady tenhle verš, já jsem vlastník, já jsem poživatel. They are afraid that this is some kind of Ivan the Terrible. Tak, have you heard this Ivan the Terrible? This was a Russian Tsar. Ivan, tak oni yes. prostě si myslí, že se jedná o dalšího nějakého Ivana Hrozného. But no, Krishna says, Suhridam sarvabhutanam. I'm the benefactor. I'm most well-wishing friend of every living entity. Ale Krishna říká, ne, já jsem Suhridam sarvabhutanam, já jsem přítel, který přeje každému. Yes, so we should know that whatever Krishna establishes is for our highest benefit. Měli bychom vědět, že cokoliv Krishna ustanoví, tak je určeno pro náš nejlepší prospěch. Yes, so those who are intelligent, they try to follow Krishna's system. Tak ti, kdo jsou inteligentní, tak se snaží následovat ten Krishnův systém. And Krishna says, Yehi sansparshacha bhoga duhka yona evati adyantavantah kantena tesharamati buddha. That those who are intelligent, they don't try to seek pleasure in this world. Krishna v tomhle verši říká, že ti, kdo jsou inteligentní, tak se nesnaží vyhledávat štěstí nebo radost v tomhle světě.
Because these very pleasures, they give birth, dukkha yonaya, they give birth to misery. Protože tady ty takzvané radosti vlastně dávají příčinu všem dalším utrpením. Yes. Why would pleasure give birth to misery? A proč tady ta radost v hmotném světě dává prostě utrpení? Why? What do you think? Proč je zárodkem toho utrpení? Co si myslíte? Protože je dočasná. Because it's temporary? Yes. Adyantavantah kaunteya natesharamati Buddha, says Krishna. That it has its adi, its beginning, and anta, its end. And Ano, protože je dočasná, má svůj počátek a konec. And whoever is sane, that means he's not mentally deranged. Whoever is sane doesn't want that something that makes him happy would end. A kdokoliv má zdravý rozum, tak chápe, že cokoliv nám přináší potěšení, tak v jednom okamžiku skončí. Yes, but everything in this world ends. Ale všechno v tomhle světě končí. Yes. Therefore, it is explained in first canto of Srimad Bhagavatam that those who are intelligent, they try to find something that is not possible to find in the three worlds. A ve Srimad Bhagavatamu je řečeno, že ti, kdo jsou inteligentní, tak se snaží najít něco, co se nedá najít tady v těch třech světech. Yes. So one would think this must be really crazy person seeking for something that is not possible to find. Někdo si může myslet, no tak to je fakt blázen, protože on se teďka snaží najít něco, co se nedá najít. But yes, this highest possible pleasure and fulfillment of our heart is possible if we establish a relationship, transcendental relationship with the Lord. Ale ta skutečná radost a to naplnění můžeme zažít v okamžiku, kdy obnovíme ten svůj vztah s nejvyšším Pánem. And this is very important to understand. A to je velice důležité, abychom pochopili. In 7th chapter, canto of Srimad Bhagavatam, it is said that kama dveshad bhayasnehat yatha bhaktishvaranaha. Yatha bhaktishvaranaha. I forgot the other part. That different people achieved perfection by different methods. One with devotion, one with hatred, and so on. And one with relationship, family relationship. V 7. zpěvu Srimad Bhagavatamu je tenhle verš, který vysvětluje, že různí lidé nacházejí radost různým způsobem. Někdo v rodinných vztazích, někdo v oddanosti, někdo v nenávisti. And then gives example that gopis attained Krishna by lust. A je dám příklad, že gopie nacházejí potěšení v chtíči. But we should know that this lust is explained, it's not material lust, but it's actually prema. Ale je vysvětleno, že se nejedná o materiální chtíč, ale že to je prema. Yes, and Shishupal and other kings by hatred. A pak je příklad Šišupály a dalších králů, které těšilo prostě hatred is envy. Hatred means When you hate someone. Nenávist. Yes. And Narada by bhakti. Narada ten nachází potěšení v bhakti. And Vrishnis by their family relationship. A Vrishniové v těch rodinných vztazích. But then it's very interesting verse.
Katamopi navinach syat panchanam param Katamopi navinach syat panchanam purusham prati. Tasmat kenapyupayana manah Krishne niveshayit. That King Vena also hated Krishna. A pak je vysvětleno, že král Vena ten taky nenáviděl Krišnu. But he didn't develop perfection. But he fell down in hellish position. Ale on nedosáhl dokonalosti, ale poklesnul do pekelných podmínek. How is this? A jak je to možné? Because just before it was said that those kings hated Krishna and achieved perfection. Protože před chvílí bylo řečeno, že všichni ti králové nenáviděli Krišnu a dosáhli dokonalosti. But King Vena attained the opposite result. A král Vena dosáhl pravého opaku. What do you think? Why is this difference? A co si teďka myslíte o tom? Proč je tady v tom ten rozdíl? Any idea? Nějaký nápad? It says tasmat kenapyupayana manah Krishne niveshayit. That although he hated Krishna, he was not absorbed in his thoughts of Krishna. Ten rozdíl je, že Vena sice nenáviděl Krišnu, ale on nebyl do něho pohroužen v těch myšlenkách. Yes, so only if we are completely absorbed can we really attain Krishna. Pokud jsme úplně pohrouženi, tak pouze tehdy můžeme dosáhnout Krišny. Yes, and Krishna explains this in many different places in Bhagavad-gita. A Krišna to vysvětluje na mnoha různých místech v Bhagavad-gita. How we should be always thinking of him. Jak máme na něho neustále myslet. Mayeva mana adatsva mayi buddhim niveshaya. Niveshishasi mayeva ata urdhvama samshaya. He says, absorb your mind in me. Krišna říká, pohruš svoji mysl na mě, do mě. Mayi buddhim niveshaya. With your intelligence dwell in me. A spočívej ve mně svou inteligenci. Yes. Nivasishasi mayeva and always be with me in your consciousness. Buď si mě neustále vědom. And you will definitely achieve me. A je jisté, že takto mě dosáhneš. But we know that's very difficult, and also Arjuna, as he played this role of ordinary living entity, he knew for himself that it's not possible to be so absorbed in such a samadhi all the time. A jak víme z vlastní zkušenosti, tak taky Arjuna, který hraje tu roli podmíněné živé bytosti, tak on vyjádřil tu pochybu, že je to velice obtížné spočívat neustále v takovém samádhi. And therefore Krishna says, atachetam samadatum nashaknoshi maistiram abhyasa yogana tato mam ichaptum dhananjaya. Engage yourself in abhyasa yoga. That means practice or sadhana bhakti. A proto Krishna radí tady v tomhle verši, že se máme zaměstnat v abhyasa józe, což je vlastně ta praxe sadhana bhakti. Yes, and if you engage very seriously in abhyasa yoga, in this practice, you will develop desire to attain me. A Krishna vysvětluje, že pokud se takto zaměstnáš v této sadhana bhakti, tak rozvineš touhu mě dosáhnout. Yes, and this desire is the key for success. A tato touha je vlastně klíčem k úspěchu. Yes.
So we should understand how important it is to develop deep desire. Takže musíme pochopit, jak je velice důležité rozvinout tady tu hlubokou touhu. Because nothing happens automatically. Protože nic se neděje automaticky. Yes, people tend to think that something will happen just by some mechanical process. Lidé mají tendenci si myslet, že se něco stane jen tak nějakým mechanickým procesem. But by mechanical process we can achieve mechanical result. Ale mechanickým procesem můžeme dosáhnout mechanického výsledku. Not spiritual result. Ale ne duchovního. Yes. Spiritual result we can achieve by spiritual activity. Duchovního výsledku můžeme dosáhnout duchovní činností. Yes, not by mechanical activity. A ne mechanickou činností. So it's our consciousness that counts. Takže to, co vlastně je důležité, tak je to naše vědomí. Yes. Not just what we do with our body and with our mouth. A ne to, co děláme s naším tělem nebo s našimi ústy. Yes. Therefore, Srila Prabhupada established the Krishna consciousness movement. Proto Srila Prabhupada založil hnutí pro vědomí Krišny. Not just some religious movement or I don't know, some yoga movement. A nejenom nějaké náboženské hnutí nebo nějakou jogové hnutí. Yes. So consciousness is most important. Že to vědomí je nejdůležitější. And Krishna also explains this in 8th chapter of Bhagavata-dharma. Yam yam vapi smaram bhavan tyajanti kalivaram tam tam eveti kanta sadata bhavavita. Whatever state of consciousness you have at the time of death, you will definitely achieve this state of being. A v 8. kapitole Bhagavad-gíty zaznívá tenhle verš, který říká, že jakéhokoliv stavu vědomí dosáhneš v okamžiku smrti, tak to se stane tvým osudem. Yeah, so there is no magic trick at the time of death. Takže v okamžiku smrti neprobíhají nějaké kouzelnické triky. Yes, the death itself has no magic power. Smrt samotná, ta nemá žádnou schopnost magickou. Because usually those who are not serious in their spiritual life, protože většinou ti, kdo nejsou vážní v duchovním životě, but they may think that yes, that's beneficial to be religious, especially at the time of death. tak samozřejmě uznávají, že je prospěšné být zbožný, zvláště v okamžiku smrti. They think that yes, I will devote myself to God seriously at the time of death. Tak oni si myslí, ano, tak já se vážně oddám Bohu v okamžiku smrti. Yes, but now I have something else to do. Ale More important things. teď mám na práci něco jiného, důležitější věci. This Krishna consciousness movement, or even if I'm a devotee in Krishna consciousness movement, but I'm not serious enough, this is all fanaticism if you want to be so strict. No a říkají, že dokonce i když seš oddaný v tomto hnutí pro vědomí Krišny, tak bys neměl být fanatický. Yes. It is said in the Bible that God is a jealous God. Yeah. Ano, v Biblii je řečeno, že Bůh je žárlivý Bůh. Yes. And usually we understand this in negative sense.
A většinou, když to slyšíme, tak o tom přemýšlíme v tom negativním smyslu. Yes. Usually it has a negative sounds negative. Většinou to zní negativně. But actually it means that Krishna gives every living entity complete freedom. Ale jinými slovy to znamená, že Krišna dává každé živé bytosti naprostou svobodu. Yes. We should understand that spirit is free. Měli bychom chápat, že duše je svobodná. It's completely free. Je úplně svobodná. We can do whatever we want. Můžeme dělat, co chceme. And Krishna doesn't interfere. A Krišna do toho nezasahuje. Because it's against his very nature. To je něco proti jeho samotné povaze. Yes, because spirit is free. Protože duše je svobodná. And if you don't want to be with Krishna, you're just captured by matter. A pokud nechceme být s Krišnou, tak jsme jednoduše polápeni hmotou. And then we are free spirit, free soul, trapped by our own desire. No a pak jsme v situaci, kdy my jako svobodná duše, tak jsme chyceni vlastními touhami. But nevertheless, still we can express our freedom, our natural freedom, and we can attain whatever position we want. Ale i přesto, tak můžeme projevit jakoukoliv svoji svobodu a dosáhnout různých postavení. Yes, we can become a demigod. Můžeme se stát polobohem. Or we can become a pig. Nebo se můžeme stát prasetem. Yes. We can become a woman. Můžeme být žena. We can become a man. Můžeme být muž. We can become an aquatic. Můžeme se stát vodním živočichem. Yes. Whatever we want. Cokoliv chceš. So, because spirit is free. Protože duše je svobodná. And maybe sometimes devotees are afraid, what if I'm something in the spiritual world that I don't want to be? For example, a tree or a stone or... Někdy se oddaní obávají, co si počnu, když v tom duchovním světě budu někým nebo něčím, kým nechci být, například stromem nebo kamenem. But we should understand that spirit is free. Ale musíme chápat, že duše je svobodná. We can be whatever we want. Že můžeme se stát čímkoliv. And we can be, in spiritual world, we are even more free because we are not captured in matter. A v duchovním světě jsme ještě víc svobodní, protože nejsme tam chyceni tou hmotou. And so we can be different things or different personalities at the same time also. Takže zároveň můžeme být taky různýma osobnostma anebo věcma současně. Yes, and we can see that there are in different leelas, the same personalities are in different roles with the Lord. A vidíme, tak jsou různé zábavy, kde různé osobnosti tak jsou současně různými osobami v té zábavě. And not that just in different roles and different bodies, but also different personalities in the same body. Mají prostě různé role a nejenom, že jsou různými osobami s různými rolemi, ale taky je více osob dokonce v tom jednom těle. For example, Ramananda Rai in Chaitanya Lila, it's said that he's personification of Vishaka Devi and Arjuna. Například Ramananda Rai v Chaitanya Lile, tak je o něm řečeno, že on je současně Vishaka Devi a zároveň Arjuna. Yes, so we can see spirit is always free. Takže můžeme vidět, že duše je vždy svobodná. So our desires
our consciousness determines our fate. Takže naše vědomí, naše touhy, tak předurčují náš osud. And therefore Krishna says, Tasmat sarveshu kaleshu, mama nusmara yudhyacha, mayarpita manobudir, mama veshasya samshaya. Therefore, tasmat. Krishna říká, proto tasmat. Yes. Sarveshu kaleshu, at all time. Za všech nebo kdykoliv. Mama nusmara, think of me. Neustále na mě mysli. Yes. Yudhyacha, and fight. A yudhyacha, bojuj. Yes. Because this was his duty. Protože to byla Arjunova povinnost. Yes. So, of course, we are not warriors. Ovšem, my nejsme válečníci. So, our duty is not to kill other people. Naší povinností není zabíjet druhé. But we have our own duties to perform. Ale my máme zase své povinnosti, které musíme vykonávat. So we should understand that all our different endeavors, as we said, and all our different duties and everything in life, because life puts us in certain position, should be meant for Krishna's pleasure. Takže musíme chápat, nebo měli bychom chápat, že veškeré, jakékoliv naše postavení, nebo to snažení, které vykonáváme v životě, protože život nás přivádí do různých situací, tak, že to všechno je určeno k potěšení Krišny. Yes, and perform your duty with joyful heart, just for Lord's pleasure. A máme vykonávat jednoduše tu svoji povinnost s radostným srdcem pro potěšení Pána. Yes, this is the secret. A to je to tajemství. Yeah. Krishna in the beginning, or in 4th chapter of Bhagavata-dharma, says that he will tell this secret to Arjuna. Saevayam mayatadya yogah proktah puratana, bhaktosi me sakachati rahasyam hitatutamam. I will tell you this secret, most confidential knowledge, because you are able to understand, because you have two qualifications. Krishna na začátku ve 4. kapitole Bhagavad-gíty říká Arjunovi, že teď ti vyjevím to nejdůvěrnější tajemství, protože ty máš velice důležité dvě vlastnosti. And therefore you can understand it. A proto to tajemství můžeš chápat. And first qualification is that you are my devotee, bhaktosi me. A první tou kvalifikací Arjuny je, že jsi můj oddaný. And Sakha, and you are my friend. A druhá, že jsi Sakha, že jsi můj přítel. Yes. So whatever we do, we should do it in this consciousness. I'm Krishna's devotee. I'm just Krishna's servant. Cokoliv děláme, tak bychom měli dělat s tímto vědomím. Já jsem Krišnův oddaný, já jsem jeho služebník. The purpose of material nature is to divert this understanding from us. A celý účel materiálního stvoření je, aby nás odchylila tady od tohoto pochopení. And put us in the role of the enjoyers. A umístila nás ta materiální energie do pozice poživatele. And as soon as we think, yes, I'm entitled to enjoy, a pokud si myslíme, že ano, já jsem teď určen tady k tomu požitku, immediately we suffer. tak okamžitě trpíme. It's interesting, isn't it? Není to tak? Because, and also Prahlad Maharaj says, dukkaya, sukhaya dukkha mokshaya, sankalpaiha karmina, sadapnoti khaya dukkam anikhaya sukhavritaha. He says that those with material consciousness, sukhaya, that they have firm determination that they will achieve happiness.
Prahlad Maharaj tady v tomto verši říká, že ti, kdo mají materiální vědomí, tak jsou velice přesvědčeni a odhodláni, že svým snažením dosáhnou toho štěstí. Yes. Sankalpa, this means firm vow. Yes, I will attain happiness. Oni prostě mají tu sankalpu, to velké odhodlání, já budu šťastný. Yes. Sukhaya, dukkha mokshaya, and I will be free from all miseries. A budu oproštěn od veškerého utrpení. Yes, I will achieve this state of living. Dosáhnu tady toho stavu bytí. Yes. But Prahlad says, sadapnoti khaya dukkham. They always get just misery. Prahlad říká, a oni dosahují přesně k toho opaku, a to je to utrpení. Yes. Anikhayah sukhavritaha. But those who don't have this materialistic idea, they are enveloped, surrounded by happiness. Ale ti, kdo jsou oproštěni tady od tohoto materialistického pochopení, tak jsou ochráněni a No, they're enveloped with happiness. jsou prostě ochráněni, obaleni tím štěstím. So we should understand that what is really important is this service attitude. Yes, I'm just servant of Krishna. I want to make Krishna happy. Takže musíme pochopit, že je velice důležité mít tenhle služebnický postoj, že já jsem služebník Kršny a chci, aby byl Kršna šťastný. And I'm also the servant of Krishna, not just Krishna. A já jsem nejenom služebník Kršny, ale jsem taky služebníka Kršny. Yes. It is said, Maivam shod jiva loki jiva bhutak sanatana. Manakshishtan indrani prakritistani karshati. That every living entity is my part and parcel. V tomhle verši je řečeno, že každá živá bytost je mojí částečkou. Yes, so we should understand that every living entity is a part of Krishna. So since Jivara Swarupa Hoy, Krishna Nitya Das, that we are always Krishna's servant, that means that I am a servant of every living entity. A jelikož každá živá bytost je částečkou Kršny, tak ve skutečnosti já bych měl sloužit každé živé bytosti. Yes. According to their position, of course. Ovšem, podle jejich pozicí. Yes, therefore we should understand how to serve different living entities. Bychom měli pochopit, jak sloužit různým živým bytostem. Yes. We serve the cow by scratching her neck and to give some bunch of grass to her. Krávě sloužíme, že ji škrábáme na zádech a krmíme ji trsem trávy. But if you would invite Brahmana to lunch and scratch his neck and give him a bunch of grass, that would be an offense. Ale pokud pozveš na jídlo Brahmanu a místo toho, abys mu to jídlo dal a budeš ho škrábat na krku a dáš mu jenom trs trávy, tak nebudeš šťastný. Yes, therefore we should know how to serve. Takže měli bychom vědět, jak sloužit. Yes. And this is really the secret of success. A to je to skutečné tajemství úspěchu. To be a servant of Krishna. Být služebníka Kršny. Then Krishna is extremely satisfied. A z toho je Kršna velice potěšen. Yes. And we are satisfied if we have this consciousness. Pokud máme tohle vědomí, tak my sami jsme potěšení. Immediately. Okamžitě. Yes. I believe because you are devotees, you have this experience. A já jsem přesvědčen, že jelikož jste oddaní, tak máte taky tu zkušenost. Yes. When you do something with this consciousness, I'm just Krishna's servant, then whatever it is, maybe
changing diapers to children, or shoveling the snow outside. If we have this idea, I'm Krishna's servant, then I'm blissful. Že potom, pokud máme ten stav vědomí, já jsem služebník Krišny, a vykonáte cokoliv, jakoukoliv činnost, třeba vyměníte dítěti plenku, nebo prostě hrnete sníh venku, tak jste blažení. Yes, immediately. Okamžitě. So, please try to cultivate sarveshu kalashu at all times this consciousness. Že snažte se za všech okolností mít tento stav vědomí. We live in Kali Yuga. Žijeme v Kali Yuze. This is the age of cruel and hypocrisy. To je věk háry a pokrytectví. And we can see that even in different devotee communities there are many different tensions and criticizing each other and quarrel and hypocrisy. A můžeme vidět, že i v různých komunitách oddaných tak je určité napětí, je tam určité kritizování se navzájem. What else? Hypocrisy. A taky pokrytectví. But if we engage in these activities of Kali Yuga, we are immediately miserable. Ale pokud se zaměstnáme tady v těchto činnostech Kali Yugy, tak okamžitě jsme z toho mrzutí. So completely avoid this Kali Yuga activities and embrace the consciousness of being a servant. Že úplně se vyhněte tady těmto Kali Yuga činnostem a jednoduše přijměte do svého života tu roli služebníka. Hare Krishna. Hare Krishna. Is there any question or comment? Má někdo otázku nebo komentář? Yes, please. Děkuji za velice pěknou přednášku. Thank you very much for a very nice lecture. Velice pěkně mluvíte o vědomí Krišny a podáváte to způsobem, kterým rozumím. You speak very nicely about Krishna consciousness and in such a way that I easily understand it. A teď na konci mluvil o osobách, že i v Krišna vědomí jsou pokrytečtí a tak dále. A jak máme přistupovat potom sami k sobě ve vědomí Krišny, když se potkávají tyhle ty osoby a jestli máme jak rozlišovat, s tím se sdružovat, s tím nezdružovat, abych mohl sám potom růst. So at the end you mentioned that even among the devotees sometimes we have devotees who are hypocrites. So should we discriminate to whom we should associate or not to be able to grow in Krishna consciousness? Yes. It is explained that we should associate with like-minded devotees. Ano, je vysvětleno, že bychom se měli sdružovat s oddanými, kteří podobně přemýšlejí jako my. Yes. This is very important because we all have our different natures. A je to velice důležité, protože každý máme jinou povahu. And if we associate with someone who is completely of different nature, especially as long as we are not pure devotees, A pokud se sdružujeme s někým, kdo je má úplně jinou povahu než my, a zvláště když ještě nejsme čistí oddaní, then we'll easily become annoyed by these devotees. tak nás to velice snadno That we are not just angry, but disturbed. A tak velice snadno nás to bude rozrušovat. Yes, because they think differently, they act differently. Protože ti oddaní přemýšlí jinak, chovají se jinak. And maybe
we think and act in different manner, and they may be slow and we are fast, or we are more thoughtful how to do things and they're more superficial. Takže se lišíme, že potom prostě my přemýšlíme o věcech, třeba děláme věci rychleji a oni pomaleji, anebo my zase velice hluboce máme tendenci přemýšlet o věcech a oni jsou zase velice povrchní. And then we are easily annoyed, easily disturbed. Velice snadno nás to prostě rozruší. Yes. So it's better to associate with those who are same-minded devotees. Takže lepší je sdružovat se s oddanými, kteří jsou podobní jako my. But most important factor is that they are very serious. Ale to nejdůležitější tím faktorem je, mají to být oddaní, kteří jsou velice vážní. If they are serious, then we'll definitely advance quickly. If we keep association with serious devotees, we'll advance very quickly. Protože pokud se budeš sdružovat s oddanými, kteří jsou vážní, tak potom budeš dělat velice rychle pokrok. Yes, because then your consciousness will be fixed. Protože tvoje vědomí se upevní. If you are strict in your spiritual life, that means it's not so easy actually. Pokud jsi striktní v duchovním životě, což ve skutečnosti není snadné. Because in every situation you'll have to think how to not compromise your principles. Protože v každé situaci budeš přemýšlet, jak neudělat kompromis a nepolevit ze svých zásad. For example, a devotee is one who honors only Krishna's prasad. Například oddaný přijímá pouze Krišnovo prasáda. Yes, and he doesn't touch the food prepared by karmis. A vůbec se nedotýká jídla, které připravovali karmi. Yes, and he considers that these foods prepared by karmis are not fit to be offered to the Lord. No, on přemýšlí, že jídlo, které připravovali neoddaní karmis, tak není vhodné pro to, aby se obětovalo nejvyššímu pánu. Yes, for example, Mother Yashoda calls Srimati Radharani to come to Nandagram and cook for Krishna. Například matka Yashoda, tak ona vždycky volá Srimati Radharani, aby šla do Nandagramu a vařila pro Krišnu. Yes, because she's the best cook and whatever she cooks is the best for Krishna. Protože Radharani je nejlepší kuchařkou a cokoliv uvaří, tak to je pro Krišnu to nejlepší. But do you think that if we bring something that was prepared by materialist, Radharani would offer to Krishna? A myslíte si, že když teďka přinesem něco, co připravili neoddaní materialisté, že to Radharani nabídne Krišnovi? What do you think? Co si myslíte? Radharani would offer this to Krishna? Nabídne to Radharani Krišnovi? No, because it was not prepared with love for Krishna. Protože to nebylo připraveno s láskou k Krišnovi. So, if one is serious in devotional service, Takže pokud je někdo vážný v oddané službě, he doesn't want to make compromises in his life. tak nechce ve svém životě dělat kompromisy. And if we associate with such serious devotees, then these difficulties we encounter in life because of our principles are great impetus to get absorbed. Tak pokud se budeme sdružovat s takovými vážnými oddanými, tak potom jakékoliv překážky, které zažíváme v našem duchovním životě, tak se stanou vlastně takovým podnětem pro ten další pokrok. Yes, to become absorbed in
our relationship with Krishna. A budou nám pomáhat, jak se více pohroužit do těch myšlenek v rámci toho vztahu s Krišnou. So it's very important with whom we associate. Takže je velice důležité vědět, s kým se sdružujeme. Yes. It's a proverb that the birds of the same feather flock together. Je takové přísloví, že vrána k vráně sedá. Yes. So by our association we can understand who we are. Takže díky té naší společnosti tak můžeme chápat, kdo vlastně jsme. Yes. Co jsme zač. Hare Krishna. Hare Krishna. Anything else? Chce někdo něco dalšího? Okay. You have a question? Okay. To se nám může prostě vyjádřit Bhagavata-dharma jako v odloučení, že teď jsem poslechl přednášku z prvního Šrimad Bhagavata od Šrily Prabhupády. Medituju o tom, jestli by se mohl, v jaké náladě máme třeba Krišnu Iskonu. So, I just heard lecture from Srila Prabhupada about the Vipralambha Seva, and my question is, in which mood we should worship Krishna in ISKCON centers? We should understand that spiritual life is extremely individual. Měli bychom chápat, že duchovní život je velice individuální. Although we perform congregational chanting, I když vykonáváme to společné zpívání, everyone has his own relationship with Krishna. tak každý z nás má svůj individuální vztah s Krišnou. Everyone has his own meditation on Krishna. Každý má svoji individuální meditaci o Krišnovi. And it is really important to go deep in your relationship with Krishna, your own personal relationship with Krishna. A je velice důležité proniknout hlouběji do tvého osobního vztahu s Krišnou. And this group meditation on some relationship is never as deep as one own meditation. Jakákoliv skupinová meditace o tom vztahu s Krišnou, tak není nikdy tak hluboká jako tvé individuální meditace. Yes. Of course, group meditation like kirtan is very beneficial because we try to satisfy Krishna together. This should be our spirit. We try to satisfy Krishna together. Like gopis who dance with Krishna, they all dance with Krishna together. To vykonávání in rasa dance. To společné zpívání skupinové pro Krišnu, tak je velice důležité. To provádějí taky gopie, když mají ten tanec rása, tak oni tančí všechny s Krišnou. But nevertheless, every gopi thought that Krishna is dancing only with me. Ale přesto každá z těch gopí přemýšlela, že Krišna tančí teďka jenom se mnou. Yes. And then after rasa dance, Krishna played with gopis in different groves of Vrindavan, and every gopi thought Krishna is only with me. A poté, když tanec rása skončil, tak Krišna si hrál v těch hájích Vrindavanu s každou z těch gopí a každá ta gopie si myslela, že Krišna je teď jenom se mnou. And since we don't have such intimate relationship as gopis, a jelikož my nemáme tak důvěrný vztah s Krišnou jako gopie, we should hanker for it. tak bychom měli potom dychtit. And this is Vipralambha Seva. We hanker
for deep relationship with Krishna that we don't have. A to je ta vipralamba seva, že dychtíme po tom hlubokém vztahu s Krišnou, který my vlastně ještě nemáme. Yes. And this is the mood of our Goswamis. A to je nálada našich Gosvámích. Where are you, Krishna? Where are you, Srimati Radharani? Kde jsi, Krišno? Kde jsi, Srimati Radharani? Yes. Where is Lalita? Where is Vishaka? Kde je Lalita? Kde je Vishaka? Therefore, it's very important to hear Krishna Katha regularly. Proto je velice důležité naslouchat pravidelně Krishna Katha. And develop deep desire. A rozvinout hlubokou touhu. Yes, deep desire. And hankering. And at the same time, we realize there is nothing I can do to attract Krishna. I'm not at all attractive to Krishna. A potom si uvědomíme, zrealizujeme, že já nedokážu udělat nic, co by přitáhlo Krishnovu pozornost. Yes. I'm insignificant. Já jsem úplně bezvýznamný. Yes. So, and therefore, I realize how helpless I am to attract Krishna, and I just cry. Uvědomím si, jak jsem bezvýznamný v té snaze upoutat pozornost Krishny a jenom díky tomu začnu naříkat. Yes. And this is called by Srila Prabhupada hope against hope. A tohle Srila Prabhupada nazýval naděje proti nadějím. Yes. So, although it's hopeless, we still hope. I přesto, že je to beznadějné, tak přesto my doufáme. Yes. This is the secret. A to je to tajemství. Yes. But if you will cultivate this mood, yes, I'm just a servant of Krishna, then this consciousness has the power to attract Krishna. Ale pokud jenom medituješ nad tím, že já jsem služebník Kršny, tak to vědomí má tu schopnost přitáhnout pozornost Kršny. Yes, because it's bhakti. Protože to je bhakti. And bhakti is Shri Krishna Akarshini. And that means the all attractive is attracted by bhakti. A bhakti je Shri Krishna Akarshini, to znamená, Krishna je přitahován tady tohletou bhakti. Yes, Krishna, who is all attractive, is attracted to bhakti. Krishna, který je všepřitažlivý, tak přesto on je přitahován tady tohletou bhakti. Hare Krishna. Okay. Anything else? Něco? Srila Prabhupada ki jai, Gaura Bhakta Vrinda ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Nitai Gaur Pramanandi.